Hry 6. letní olympiády dětí a mládeže, jejichž pořadatelem je v letošním roce Zlínský kraj, jsou projektem Českého olympijského výboru. Ten se tímto počinem snaží přilákat mládež ke sportu a pohybu. A podle všeho jde o smysluplný projekt. Letošní dětské olympiády, jejichž slavnostní zahájení se uskutečnilo v neděli na městském stadionu Miroslava Valenty v Uherském Hradišti, se totiž účastní více jak 2300 sportovců. Děti se mohou těšit z pravé olympijské atmosféry. Hry se totiž řídí stejným protokolem jako ty velké mezinárodní. Nechyběly tak slavnostní nástupy krajských delegací, sliby ani slavnostní zapálení olympijského ohně, kterého se v letošním roce ujala bronzová střelkyně z Londýna Adéla Sýkorová. Teď se ukáže, zda jsme se dobře připravili, zda to, co jsme samozřejmě do toho vložili, ty energie a ten čas, zda se vrátí v tom, že, jak se říká, pořadatelům všechno klapne podle představ a samozřejmě taky sportovci to vše, co dali do přípravy spolu s trenéry, že zúročí, aby sami se svými sportovními výkony byli spokojeni. Krajské reprezentace na olympiádu poctivě trénovali. Podle organizátorů se tak dá předpokládat, že se diváci dočkají vynikajících výsledků. Já jsem se tedy zúčastnil řady už těch olympiád dětí a mládeže a musím říct, že to nadšení, které při nich vidím, je opravdu záviděníhodné a obdivuhodné. A já všem fandím, aby jako ty zážitky, které tady mají, jak říkal Martin Doktor, na té malé olympiádě, malé v uvozovkách, tak aby si jednou zažili na té velké. Když si vzpomenu z těch jmen, tak třeba krasobruslař Březina začínal na zimní olympiádě dětí a mládeže. Olympiáda dětí a mládeže se bude konat do čtvrtka 27. června. Během 4 sportovních dnů se mladí účastníci vystřídají v celkově 17 disciplínách a na 10 sportovišť po celém kraji. Večerní medailové ceremoniály se konají v Uherském Hradišti a ve Zlíně. Mladé sportovce přijela už na samotné zahájení podpořit řada vynikajících sportovců, často právě úspěšných olympioniků, včetně jedné už 90-leté sportovní legendy. Já těm současným dětem, mladým sportovcům v podstatě závidím, protože za mě nic takového nebylo. Myslím si, že by to pro mě byla nádherná akce a velice bych se snažil o to, abych se na ní dostal, protože opravdu jsou to takové malé olympijské hry a kde jinde zažít tu atmosféru než tady. Já si myslím, že to je naprosto úžasná věc, protože vlastně děti mají obrovskou motivaci, že už vlastně od malička se můžeme zúčastnit olympiády. Navíc já jsem byla na olympiádě v Brně, byla jsem dokonce v Lajkonoš a zažila jsem tu atmosféru. Strašně se mi to líbilo, ta myšlenka, a v letošním roce mě to zajímá ještě o to víc, protože mi tady už soutěží i dcera, takže se na to strašně moc těším. Já tomu fandím, protože mám radost, že když vidím tolik lidí, mladých lidí, kteří sportují. Také mezi vlajkonoši jednotlivých výprav se našla řada úspěšných olympijských reprezentantů, například badmintonista Petr Koukal. Závěr zahajovacího ceremoniálu pak patřil slavnostním slibům a zpěvačce Monice Absolonové.